Dan Opat legenda je osobnost, kterého zná celá scéna. Ať už v tom pozitivním slova smyslu, nebo v tom negativním. Jako jeden z má tady ale dokáže udělat opravdový velký brikole a joyky, který tady na scéně prostě nikdo nedělá. Bejvávalo. Na druhou stranu ale buďme k sobě upřímní, je to totiž nechutná fetka, gambler a lhář. Minimálně tak mu teda říká, co je internet, kdo ví teda, kde bude pravda, že jo, Dane. Nicméně málo lidí tady ví, že Dan teda hrál dříve i CSko několikrát na streamu, nejenom bedničky teda, ale opravdu CS 2. No a kvůli dobrým ohlasům, kde jsme reagovali na Hajzeta, tak se dneska ve videu podíváme i na Opata a hodnotíme, jak dobře umí Danko hrát CS 2. Tak jo, našel jsem si tedy pár videí Opatově, kde hrál CS 2, například to, jestli do Opa hraje poprvé CS 2, nebo na jeho oficiálním kanále Hra plná cheaterů a noob team hrají Counter Strike 1v9. Tyjo, šilný neklikbejt názvy. Jinak jak vidíte, tak výbavička musí být, viď, jeden z prvních Opatových merchů, dal by se říct. A mimochodem, kdo mi dělal teda video minulý, ve kterém jsem reagoval na Hajzeta, tak si určitě běžte podívat. Nebudu spojovat, kolik jsem mu dal hvězdiček, uvidíme, kolik si Opat tady zaslouží hvězdiček dneska, ale bylo docela vtipný, když jsem přišel na jeho stream a první věc, co byla, co jsem slyšel na jeho streamu, tak bylo tohleto. Hele, víš co, třeba týpeček, co na mě teďka koukal, jak dobře hraju CSko, tak taky mě tam spíval, ale spíval mě vtipně, já jsem se zasmál, tam nebyl důvod se urazit, jo, tam nebyl žádný, vole, přesně, vůbec nepíš, ty vůbec nepíš, vole, já si pamatuju, jak se jmenoval, vůbec nepíš, já si pamatuju, že jsi mi dal hvězdičky místo. Vím, kdo seš. No tak já si myslím, že to nebudeme prodlužovat nějak dál a pojďme se na to podívat. CS2 nikdy nehrál. Nahoře. Jak to přijmu? Klikni na to plusko. Mám tě? Proč jsi to? Policaj. Kam to musí insane, ne? Jakože, to je jako strašně insane, víš, jakože pro nováčky asi to musí mega těžký, kámo, se prostě vůbec připojit jako na sebe v CSku, víš? Tam, kámo, tolik ikonek, tolik jako možností, to je musí je strašný, kámo. No, hlavně, že to dokázali. Když nám dostaneš rank jako silver a takhle, ale teď je... Žež, baba, bez vole, 4 rating, kamaráde, tak to je horší než některý hráči, jakoby, se kterýma hrávám někdy. Ve stresu. No docela jo. Kokot, číto jo, když to... Das dvojka, sní. O to vypadá jak epicky. Vypadá to dobře. No, vypadá to dobře, no ale hratelnost je strašná, jako to uvidíme, kámo, jak se s tím vypořádá daní kos. Hello. Jak se mluví do chatu, friend, nevím, jak se mluví do chatu, no nic. Co? Ypsilon? K ne, či? Defaultně to nastavený. Co? Nice, Kuba. Jsou tady? Ty vole, jako momentos? Cože jsou na, jak na... Míříme na zem.cz, první OK máme ho. Tak pojď, ještě kámo někdo. Jsme my dva. Jakoby, zatím so far si můžu říct. Můžem dobrou komunikaci, jo? Tak jako v pohodě, to, že to hraje poprvý, CS 2, tak si myslím, že dobrý. Tak má lepší skin? Jo, no, úplně lepší skin není, ale tak musím, že cenově stojí 9 euro, to co měl předtím, či? Tak pojď. Nemůžu ho trefit. Ty jo, dobrý. Ježišmarja, no nic. To je jako klasika, kámo, to taky dělám vždycky, kámo, když mi prostě někdo fajn ukradne nějaký kill. By to bylo, kámo, v CSGOčku by tohle to byl kill, kámo, náhodou Opat, kámo, mířil dobře. Hele, kdyby hrál CSGOčko ještě, tak tenhle moment by byl kill, kámo, v CSGOčku, nedělám si srandu, kámo. Takhle to funguje. Ty vole, tam, tak to si já znovu, to jsem actually mrkl v ten moment, kámo, to jsem úplně nezaregistroval. Pustí, kámo. Víte, kámo, CSGOčko hitovalo jinak. Don't. Jedeš tam to vlastně byl ještě za 4 takový server, takže tam taky nebylo nejlepší. Ok, jdeme dál. Neboj se, já jsem hrál CSGO, tak hrál CSGO, kdy jsi. Je vlevo. P90, s tím mi to došlo, kámo. P90, kámo, to je docela to hajzetová strategie, kámo, co je? Proč všichni, kámo, populární streameři hrajou P90? Jsi, kámo, nějaká meta? Bomba, vy jste postí, kámo, jak se zapíná voice chat? Kde je voice chat? Kámo, jako zatím so far, není to tak strašný, kámo. Jako by dává killy, sice je to jako edit, nevidíme celý záznam. Ale všichni hrajou ten premiér. Jak jako na mapě? No kámo, všichni už nehrajou premiér, jako ono se tady baví o tom, jestli lepší matchmaking nebo raid, ten premiér, ale věřte mi, že nikdo nehraje premiér, jakoby hrajou premiér, ale nehrajte prosím premiér, jo, prosím nehrajte premiér. Kdo ví, co je fejsi, tak prosím hrajte fejsi. Tak pojď kámo, máme tady první buy round, Opat se ještě vzal M-ku kámo, ok, to je respektos. Mohaš zjet asi, nejsem si jistý, jestli jsem úplně u něj udělal jakoby M-ku. Ty vole kámo, ale jakoby, ty, no, to jsem si ty taky tady nebyl úplně nejmenší, si myslím. No tak kámo, ta senská. Jako je to League of Legends rád, viď? Ty mají myslím, že většinou velký sensky. To je pochopitelný. OK, má jednoho. Máš bombu. Pasur. To, co jsem si všiml, tak lolkaři kámo mají i dobrý aim jako i v FPS hrách z nějakého důvodu kámo. Já nemyslím tím, že pořád klikají vole, nebo no, i do K.
Jako kámo, reálně mně se líbí to, že hraje prostě normální zbraně. Když jsme měli koukali na Heiseta, tak ten hrál prostě P90ky, brokovnice, rašlomit skoro každý kolo, nebo na Infernu kámo, upy, no nic. Jakoby, chápu to, viď? To je víc sympatický prostě, víš jak. Ježiš. No nic, takže za moment minus půl hezičky stráváme. Viděl to. Nevadí. Ty vole. No jo. Ten nemý týpek má sice reakci. První. A druhý bude? Co je long? Je tam long. Teď konka musím zastav, kdybych se zastavil. Zkoupil si to, nebo jako asi v pohodě, viď. Tady v této situaci jedna ve jedna prostě musíte spolehat na to, že půjde tam, kam, kde jste momentálně. Jo? Nevyplatí se vám prostě rotovat na Bčko i side třeba teďko, no? Ale jako stejně už nemám moc času, takže teďko už, ano, jak říká vůbec, už je to jistý. Zkoupuj si dveře, Opatos, ne? Čor, slyšíš jo? Aha. Tak frér, kam hodně je full shock, no ní. dobrý fejkos, tam kam mrsknul jeden, vole, shot. Teďkon frér, kdyby byl dobrý, tak skočí na CT, zabije, aha. Ty vole, ale Opat tu čeká, kamaráde, tak Opat je šílený, hráš normálně. Já nebo si kupaj prostě 5 granátů, už se zbraně. Protože jsem tryhard. To je supportos, ne? Já jsem to jsou rednou, kámo, to video už končí, ale to video už ale nekončí, WTF. Ok, ale kámo kupuje M-ku, jako to já... Za toho jako respektuju. Já se nedokážu vysvět, jestli má velkou nebo malou sensku. Jako podle toho, co jsme viděli u Heiseta, kámo, který měl obří sensku, tak tady reálně jako si myslím, že nebude mít zase tak velkou, jo, protože tady mu chybí reálně někdy prostě jako crosshair placement. Víš, jako že když tady píkuje takhle, si se nevím, protože za CTčka píkuje long, takhle, že se úplně obrátil, kámo, ty strany. Víš, jako takhle, kámo, si musíš ten nejdřív předmířit tu prostě modrou bednu, pak si předmířujete roh, pak jakoby pit, a pak koukáte se doleva a pak zase pit, jakoby, viď. A crosshair placement máte mít prostě tam, kde má nepřítel hlavu, takže jako za to, ne že minus bod, ale je to negativita. Ne, já jsem neskákal. Babe, jste neúplně mimo, no nic, to neřeš. Boom. What the fuck? Ty vole, šílený klip. Ale reálně s AWPem kámo, můžu zahrát i holky. Jako nechci říct, že holky jsou jako nějak špatný, viď. Pamatuju si kolikrát, že prostě holky s AWPem. Ne, on nemá cheaty, Kubo, on opravdu nemá cheaty. Legendární hráč. Nemá cheaty, co dělal? Tak kámo má SGčko, more, Opatos. S SGčkem, vole, to ti dá one tap i... Jo, tenhle není zaputý, by the way. Ne, on nemá cheaty, Kubo, on opravdu nemá cheaty. Věř tomu. Nemá, on nemá cheaty. Ale mě to byla tak nudná hra. Teroristy. Byla tak nudná hra, že to ten editor kámo vykatoval všechny ty kola. Oni zase teďka kempí, ej co to je za j***sku. A tohle mi pošla. To či jebe. No nic. A vás netrefí 4 a mě dá za 1. Ano, a tak to je CS dvojka kámo, jako reálně. Já jsem na bani 4 hlavy, jo, jenom pro jsem 4 hlavy. To je reálně CS dvojka, já si myslím. Kolikrát tyhle z ty momenty. Jakože kdo neví teda, co, neví co vůbec už je mluvím, tak CS dvojce právě. Kolikrát ty hitboxy a ten subtick systém neregistruje střely, jo, takže. Ok, míříme do nohou. Free fire jdeme. Ohňostroj. Ty vole. Kam, a to nefunguje v CS dvojce, ne? Nebo jsem dement. Vím, že Shroud měl nějaký klip, že kámo střel do granátu ten vybuch. Jako zatím, jak je to ten edit, kámo, tak jako nic moc, viď? Jako, že nemůžu z toho říct úplně velký věci, prostě jak Dan hraje a tak. Ale tady máme... První hra, hnedka hacker. Pak se díš, že tady toho nikdo nehraje, kámo. To hlas. Ale náhodou dneska vyšel kámo update, vole. Anti-cheat. Který rozhodně bude fungovat, jo? Rozhodně bude fungovat. No tak pojď. OK. Easy. OK. Jakože kámo, řekněte si co chcete, ale jako aim nemá zase tak špatný. Já vám říkám, že prostě lolkaři kámo, oni jsou dobrý v FPS hrách z nějakého důvodu. Oni prostě kámo, jak to mají naklikaný, skillshoty, prostě všechno. Ale jako, já ani, no, ne kámo. No nic. Má do skripty. Co vás, to jsem to chtěl říct kamarádi. Jo, já jsem kámo fakt rád, že neko... Já jsem kámo pak rád, že ani Opat ani to takhle nehrál, jako reálně, tohle je fakt strašně, to bych se nedokázal koukat kámo. Příště ten flash doleva jo, Danko. OK, první. Dva, jedna ve jedna situace. A jedeme. Jo a defovat nebudeme. Defusing. Drž, umr. No nic.
Kdybych to nedefuse, dopíše XD, tak je no brain. 19 kluč. Jo, aha, tak to Silver 4 tohle byl, jo. Kamaráde, tak jestli to je Sobot Silver 4, tak já si nedokážu představit, co se v té době dělo na Silver 1. Jako reálně si to nedokážu představit. OK, če, to je to poslední videosák, koukli jsme dneska na dvě videa. Hele, já si myslím, že dneska opata můžeme docela v pohodě ohodnotit na 3 hvězdičky z 5. Je to pořád lepší než ten teda Heisen nakonec. Jako já si myslím, že ta úroveň je docela podobná. Kdyby si dali frajeři 1 v 1, tak vám říkám, že by to dopadlo 13-9 pro opata, jo? Já se jako takhle bych to nějak popsal. Reálně tam vidím ten potenciál, sice Heisen jakoby na profíka raše všude z 50, kolem se vrste s tím když to řeknu takhle na plnou hubu. Nicméně já doufám, že jste spokojení s tím hodnocením, doufám, že se vám videjko líbilo, dejte lajkos, odběros a napište nějaký ten krásný komentář dolů pod to video.